co možná nejlépe dojela do cíle. Tak, já si jenom zkontroluju, to vypadá. Takže otec a syn, otec za volantem, zatím, no možná to bude někdy i opačně, ale teď je to takto, pojďme na to, posádka 115, pojďme je poslat na trať. Marian. Thank you.
posádku na této jeho do cíle Marian Buschbacher a Peter Buschbacher. Jsou to vítězové mistrovství Slovenské republiky v rally historických automobilů. Thank you.